Dneska si uděláme koblížky. Co budeme potřebovat? Mám tady samokyprící mouku s šérem B smíchanou, protože tady mám zbytek 150 gramů jenom té samokyprící mouky. A takže to mám smíchaný takhle dohromady. Ale dáš si normálně 190 gramů mixu B šérky. To si vyklepnu takhle do mísy, kde si vlastně vymixujeme těsto pomocí robotu. Tady mám 20 gramů tapiakové mouky. To si tam taky takhle dáš. Jeden vanilkový cukr. Teď si uděláme z půlky kvasnic a 75 gramů mléka si uděláme kvásek. Takže tam dám kvasnice. Zasypu tu trošku cukru. Ten zbytek cukru dáme do těsta. Toho cukru, prosím tě, tam přijde jenom 20 gramů, jo? A tady mám máslo, ještě 25 gramů másla. To si dám rozpustit ještě a tady trošku to zasypu ještě tou moukou takhle. Tak a necháme si vzejít kvásek a rozpustím si to máslo. Kvasnice nám krásně jdou, podívej se na to. Tady mám přepuštěný to máslo, jenom trošku rozpuštěný, ne úplně. Tak a tady mám tu samokyprící mouku s tím šerem B. Ale můžeš si udělat celý se samokyprící mouky, jo, nic se neděje. Budou ba naopak ještě lepšíší. Tak, celý to takhle promíchám. Naliju tam to máslo. Vyklepneme tam dvě vejce. Já si to máslo takhle ještě trošku vytřu. Nalijeme tam 75 gramů teplé vody. Vyklepneme tam ty dvě vejce. A uděláme si těsto. Tak a naliju tam ten kvásek, podívej se, jak je krásný. A jak to takhle máme, vypracujeme těsto robotem. Tak a protože to těsto je takhle řídký, tak tam ještě přidám, to už si teď ten recept upravuju sama, 3 lžíce, takhle velký polívkový, jeden, dvě, pohankové mouky. A tu mouku tam prostě takhle hezky zapracuješ. Aby nám vzniklo trošku hustší těsto. Teď, když máme takhle to těsto, pořád tam vháníš vzduch, takže to takhle pořád jakoby tam zapracováváš ten vzduch. Tak a když to těsto je potom takhle, tak ho necháme teď asi půl hodiny stát. Krása. A necháme pracovat ty kvasnice. Jo? A teď to necháme teda pracovat a nachystáme si pánvičku s olejem. Můžeš to přikrýt a dát na nějaký teplý místo.
Těstíčko nám krásně vyknulo, podívej se, jak zdvojnásobilo obsah. A tady si mám už pánev, ve které mám olej. A to těsto takhle vezmeme na žličku. Vytvarujeme si bochánek takhle tou žličkou. A buď si vezmeš mouku, ve který si to jakoby ještě vytvaruješ v ruce a dáš si to na to, anebo můžeš dělat lžičkou takový už přímo dávat to na tu pánev, jo. Já si vytáhnu teda pro jistotu ještě mouku. Takhle jsem si trochu nasypala na pracovní plochu a takhle prostě si vytvaruju takový koblížeček. Placičku a dám to na pánev. A takhle vlastně sdělám celé to těsto. Tím, že si udělám takovýhle bochánečky. Tak. A smažíme to hezky po lehoučku. Vidíš to, že na té pánvi ještě krásně nabíhají. Tak a takhle si to všechno sděláme hezky. Začala jsem jedním velkým, teď budu dělat menší, abych jich měla trošku víc. Ono jich moc z toho nevyjde. Budeme rádi, že budeme mít tak 8-9 koblížků. Tak. Takhle zpracuju to těsto, hezky si vytvořím takhle ty buchánečky. Tak. A pěkně z obou stran se to bude smažit. A když nám takhle, podívej se, jak krásně naskočej. Takže když nám takhle naskočej, tak si ho otočíš a smažíš pomaličku i z druhé strany. Smažíš to opravdu na mírném plameni, aby se to vevnitř krásně dělalo. Nádherný voní. Tak. A smažíme a já tady, podívej se, si takhle tvaruju další kuličenky. Tak. Kdo by je nechtěl mít takhle mastný, tak si samozřejmě může je dát pec do trouby. No. To jde taky. Se hezky naskočej. Nádhera. Tak udělám si místo. Bych tam mohla dát i tady ten zbytek. Tak. Tak a smažíme hezky pomaloučku. Když máme koblížky hotový, tady jsem jeden rozlomila, abyste viděli, jak je krásně nadejchaný a vevnitř opravdu hotovej. Vidíš to? Tak. Tak výborný. Krásně nadejchaný, vrací se. Super. Tak si vezmeš marmeládu. Já tady mám takový vpichovátko. Takovou ostrou. Tu. Vezmu si marmeládu, mám tady maruňkovou. Dám si ji do zdobicího pyklíku a
naplním si ty koblížky. Tak. Perfekt, marmeláda jde ven. Takže napíchneš ten koblih, z jaké strany se ti líbí. A budeš to trošku takhle tlačit a jakoby plnit. Tak uvidíme, jak je naplníme. Tak, jo. Já tam vždycky jakoby udělám takhle tři takové dráhy, aby to nebylo vevnitř úplně suchý. Tak. No. Vlastně to probíhá tak, když ti to ukážu ty na tom kousku, že tam vlastně píchneš. A když tam natlačíš tu marmeládu, tak je to potom takhle naplněný. A když to rozlomíš, tak ta marmeláda je potom v tom vnitřku. Víte. Nebo kdo má rád, může si to naplnit ty povidly a nahoru to přelít tvarohem. A máš normálně bavorský vdolečky. Takže hele, za mě paráda. Takže já si to doplním, potom si to podcukrujem, no a můžeme servírovat. No a když to máme všechno naplněné, tady jsem ho až moc přeplnila, takže on ti potom takhle se tam udělá taková boule a prdne. Takže když je takhle máme, dáme si je na talířek, podcukruješ. Podrobím cukrem. No a máme hotovo. A nebo pro malé děti, že jo, se na to dá dát nahoru šlehačka. Tak, no a to by bylo z dnešního vaření zase vše. Vaření bez lepku je opravdu jednoduchý. Podívej se, jaký máme krásně nadejchaný koblížky. No a já se tady ten asi už sním. Teď mi z toho vyteče ta marmoška. Tak podívej se, jak jsou krásně opravdu plný. Kdo má rád náplň, tak si tam dá víc. Kdo ne, to asi míň. No a u příštího videa zase čau.